Kde pak máme tu pombrlínu? Pombrlíno! Tamhle za tím červeným. Co? No to seš! Jdu. Musíme si vyzkoušet komorní A. Je to nějaký falešný, děti, to bude muset opravit. Ukaž. No, kdyby to mohlo být lepší. Takže. Je to málo. No. Máme rádi zvířata, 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 protože jsou chlupatá a mají hezkou sevku. Španělština, to je prýma řeč, málo kdo s ním mluví, vrhav heč. Proč to říkám, aby všichni věděli, že mám kamarády kokr Španěli. Já mám kamarády kokr Španěli. No a teď už děti víme, že pes je zvíře š. Španělský. Pes je zvíře š. No a pes je zvíře šikovné. No, a co? No a umí také skákat. To nic není, to umí klokan třeba taky. Klokani, nadaní jsou skokani, ve výskoku všichni psi, hlavně strčí do kapsy. Klokan dnes přes obec, skáče líp než pes. Oh yes! Velký pes je velký kamarád. Malej pejsek dává malinkou pac. Velký psísko dává velkou packu. Malej tě kousne do palce u nohy a velký do zadku. A když už jsme mluvili o těch klokanech, o těch teda psech a klokanech, víš vůbec, kdo umí skákat líp než klokan? Vím. 2 klokani. A neví, kyš, Tak se dám podat, no. No přece blecha. No nazdar. Já jsem Pumprlín. No to bychom spolu mohli kamarádit. Na to mě nesmíš kousat, to hodná blecha nedělá. No. Ukáž. No a vždyť to je přece moje Emilka. Dej mi ji. Cože? Ty si nosíš blechy do divadla? Blechu. A je cvičena. Podívej, jo, zahrajeme si na takový menší cirkus. Jo? Cirkus? S blechou? No ano. No to tak schválně, no. Hele, směje se, tak asi se jí to líbí. Tak je tě... Je mezi dětma. Podívej, tamhle ten chlapeček už taky To teda vyved. No ona tady asi bude mít nějaký kamarádky, člověče. No to jsme tomu dali, co budeme dělat. Zanechte lidi světu a pořiďte si blechu. Zastáče vám dost a dost, jenom tak pro vás, pro radost. Ať se pak každý nechá ke skoku zlákaté blecha. Bude pak psáno na všech zdech, kdo neskáče měníček. Šlapelko, sourdo, pláta, ach to byla táta, sedí mňouká na plotě, že má bláto na bodě. Kocour nemá boty, pane, má jen ťapky umazané, kdyby na mě obul boty, nemohl by slézat ploty. Šel pštrosicí a z pštrosáčaty do pštrosáčárny, že nic není, tak to zkus. No tak dobře. Štrosí maminka a tatínek a děti šli domů. To je ale něco přece úplně jinýho. Ale bačkoru, je to úplně to samé, akorát si u toho nezlámu jazyk. Loni na hasičském bále hořelo pro pana krále. Báli se, že všecko zhoří, v tom však pozvalo se hoř.
Na svém štrosu běhne v sedle, rob štrosa je totiž hráčkou, táhnou půlku se stříkáčkou, odteď pak stříce volá celá vesnice na pi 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 na pi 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 na na pi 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 na pi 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 na na pi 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 na na pi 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 na na pi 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 na. Pojďte se mít rádi dohromady, s každou němou tváří, co je tady. Věřte mi, že chybičky mají spíš jen lidičky, to se ví, ale přece, že za ty grama do klece se nepůjdem kočkovat. I když by se mohlo zdát, že se tygr taky rád pomazlí, to by bylo potom, to by bylo potom zlé. Ale vždyť já vím, To je nabi. To by bylo potom zlý. No, nebo krokodýl. Ten taky mlčí. ale kouká a kouše. A bez varování. Neřekne ti, pozor, já jsem tady, dej si pozor, já chňapu. Ne, on rovnou chňap. Ale po čem chňap? Po všem chňap. No jo, tak jemu, to je jedno, jestli on to není vlastně takovej krokochňapá. Jo. Já jsem chňapý, maličký krokodýl. V Africe bydlí, kde teče řeka Nil. Z vajíčka jsem se vyklupal, po 4 nožkách na cestu se dal. Ťap, ťap, ťapy, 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 ťap. Ťap, ťap, ťapy, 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 ťap. To je medvěd. Budí hrůzu. Jo, tahle olezlá maškara a hrůzu? Náhodou, jo. Když si takhle nasadím, tak vypadám strašlivě. No, to máš pravdu, jako opelikanej medvěd v kalhotkách a v tričku. A jo, tak chtěl jsem vám udělat radost, ale oni totiž medvědi. A na pěšině zbydou po nich transistoráky a dívčí celáky a drahé foťáky. Medvěd